Vám se to starý klasický 3D intro líbilo, takže proč vám ho nepustit znova? Zdravím... Ne, tohle už vlastně neříkám. Čau, moje jméno Ogi a já tě vítám u dalšího videa z Clash Royale a dneska tady máme speciální video o updateu. Není to teda klasický video z Clash Royale, protože se nenacházíme ve hře zatím. Momentálně se totiž nacházíme na oficiální Clash Royale stránce, kde si přečteme, co obnáší novej update, povíme si něco o něm a pak se přenesem do hry a něco si tam vyzkoušíme, zaútočíme a však už to znáte. Pokud se vám tohle video bude líbit, budu moc rád, když pod tohle video hodíte like a přihlásíte odběr, protože hej, už bývá to strašovalo k těm 100 tisícům, to úplně neskutečně, nemůžu skoro dospat. Už aby to bylo, pánové a dámové, už aby to bylo. Nebudem to dál držovat, jdeme rovnou na to, nacházíme se teda na clashroyale.com a mám tady rozkliknuto What is Clan Wars? Moje angličtina teďka nastupuje. Hlavní náplní tohle z toho updateu jsou pravděpodobně klanvory, který už samozřejmě většina z nás zná ještě z Clash of Clans, tak teďka je přidali i do Clash Royale. Základem toho všeho, jestli vůbec jako chcete hrát ty klanvory, by bylo asi jako dobrý se joinout do nějakého klanu, jak tady naši superseláci uvádějí. Pokud chcete zapnout klanvor, musí mít váš klan alespoň 10 členů a musíte mít level 8. Abyste se jako mohli zúčastnit tý klanvory, ok? Klanvor můžou zapínat jenom kolídři a lídři. A jakmile startnete tu klanvor, tak půjdete do social tabu někam a tam ve hře uvidíte takovouhle battle mapu, ok? Vypadá to úžasně. Jsou tam namixený všechny různý arény, můžu tady vidět Spellwally, Frozen Peak. Two very boring minutes later. Den první. V prvním dnu bojujete se svýma vlastníma kartama a za ty bitvy, který vy vyhrajete se svýma kartama, dostanete karty na to, abyste si postavili svůj war deck, který budete používat jako klan na ten war day, na ten bojový den, ok? V tom prvním dnu, v tom collection day, máte 3 bitvy dostupný a vaším cílem je, abyste nazbírali co nejvíc klan karet, jak jen můžete. Takže prostě bojujete, snažíte se, mám pocit, free crownovat. A nebo to si nejsem jistý, jestli musíte oponenty porážet na 3 crowny, jestli mezi tím rozdíl, když trátíte na 3 nebo na 1, ale podstatný je, abyste tu bitvu vyhráli, protože když prohrajete, tak si myslím, že dostanete mnohem méně karet, než když byste ji vyhráli. Na mapě, kterou jsem vám před chvílí ukazoval, budou různý challenge, jako třeba Sudden Death, Double Elixir, Draft a takovýhle. A s těmahle challengema, nebo vlastně do těchto challenge vy se joinete, vyhrajete tu bitvu přes tu challenge, přes ty challenge, který jsem teďka jmenoval. Čím vyšší arena jste, tím víc klan karet dostanete. Je dobrý mít připravený nějaký deck na ty určitý challenge, protože když byste potom zapnuli challenge třeba na Sudden Death, tak samozřejmě to vyžaduje, nebo Sudden Death zrovna je challenge, která potřebuje nějaký fakt rychlej deck, abyste sundali oponentovou towerku co nejdřív, protože Sudden Death je vlastně o tom, že sundáte jednu jedinou towerku a hra končí, ok, to je vlastně overtime. Takže rozhodně třeba do téhle challenge je lepší vzít si nějaký rychlejší deck s nějakýma fakt jako silnýma kartama, než nějaký nudnej, který hrajete v ranku, třeba nějaký pomalej hog deck nebo něco takového. Ok, to byl jenom příklad. Jakmile skončí ten collection day, tak je tady den druhej a to už je den bojovej. War day prostě, jo. Jen co začne bojový den, tak ty klany, náhodný klany ze světa, ok, proti sobě začnou bojovat, začne tam útočit na nějaký týpky. Nevím ještě úplně přesně, jak to funguje, chci to zjistit dneska, protože jestli se nemýlím, tak dneska je war day. Když se na takhle podívám, ano, opravdu dneska je war day, takže dneska se bude i útočit. Důležitý je samozřejmě ty bitvy vyhrát, protože jakmile je vyhrajete, tak dostanete nějaký victories, wins. A ty pak rozhodují o tom, jestli tu clan war vyhrajete anebo prohrajete. Na ten bojový den, na ten war day, budu říkat war day, zní to fakt líp než bojový den, ok? Na ten war day máte jeden jediný pokus, máte prostě jednu jedinou bitvu a na tu se fakt připravte. Tu musíte vyhrát. A každý člen tý clan battle hraje s těma kartama, který jste v ten den předtím, v ten collections day, nazbírali. Pak tady vidím ještě poznámku. Klan karty nemohou být vyšší než karty, které sami vlastníte, což znamená, máte třeba komunku na osmičce, ale v té challenge se vám podaří nazbírat ty komunky tak, aby byly na devítce třeba, ale ono to nějak nepůjde, prostě vás to nějak nepustí, základem je, abyste měli i vy sami vysoký karty na vašem účtu. Pak vám tady doporučuju takové ty věci, abyste zkusili váš war deck třeba ve friendly battlech, abyste ověřili, otestovali, jestli je to s ním dobrý, jestli fakt funguje. A ještě byste samozřejmě měli v tom war day, v těch final bitvách podporovat svoje teammatey, házejte jim tam nějaký ty fanfáry a nevím co všechno, aby to vyhráli. A nebo je tím taky dost zneklidníte a oni to prohrajou.
A jakmile skončí ten War Day, tak váš klan dostane Clan Trophies, který se nějak sbírají a bude to asi zase něco, jako máte pohárky na svém účtu, tak budou nějaký asi klan pohárky, který získáváte z těch klan battlů, z těch klan vorek teda. A hned potom, co skončí tahle z ta War Day, tak můžete zase zapnout další. No a pak už tady je složka odměny. Čím víc Clan Trophies, tím větší loot. Ty Clan Trophies znásorňují váš úspěch v klan vorek samozřejmě. Jak teďka zjišťuju, budou tady něco jako Clan Leagues, což máte jako jsou třeba teďka Challenger na Challenger 2, Challenger 3, Master, Ultimate Champion, prostě znáte to, tak budou i nějaký klan ligy a ty klan trofeje vám zaručí postup v těch klan ligách. Na konci každý klan wary dostanete klan war čestku. Nevím, jak dobrá bude, ale doufám, že z ní budou padat jenom ty legendárky. A tak jako tomu je třeba při draft českách při normálním pušování trofejí na vašich profilech, tak podobně to bude fungovat i na těch klan warech, na těch klan ligách. Čím vyšší klan liga, tím lepší war čestka. To je teda z téhle stránky všechno, je to všechno, co jsem se dozvěděl. Mám toho teďka fakt jakože plnou hlavu. Doufám, že jsem vám všechno vysvětlil dobře, doufám, že jsem všechno řekl správně. Pravděpodobně vy už tohle všechno znáte, chápete, já to tady čtu úplně zbytečně, ale třeba jsem tímhle si někomu pomohl. Já totiž doufám, že jo. A my se jdeme přesunout do hry a jdeme se podívat na vlastní oči, jak to tady funguje. Jsme na mém profilu, kde ještě stále čekají ty úžasné čestky, které ale otevřu až v příštím videu, protože kdybych to spojil do jednoho tohle z toho videa, tak se mi zdá, že by to byla docela škoda. Takže tohle z toho všechno proběhne až v příštím videu, tohle všechno budu otvírat až příště. Ale teďka nás zajímají ty klan wary. Takže jak vidíte, normálně otevřete chat a nahoře, je to tady trošku nový, s tím, že jsem slyšel, že klan čestka je odebraná, nebo klan čestku odeberou. Takže při té otvíračce ještě rychle otevřu, uroním slzičku, už se s ní rozloučím. Ale to až v tom příštím videu, furt tady nějak tak předbíhám. Jak můžete vidět, tohle jsou nahoře ty klan trophies, máme zatím nulu, protože ještě žádná klan war neproběhla, ještě žádná neskončila, žádná ještě nebyla na konci. OK? A hned vedle chatu máme nahoře war. Což je tahle ta mapa. Nedokážu se tu zorientovat, vypadá to dost zvláštně, ale hned první, co tady vidím, mám si postavit svůj war deck. Když se tak koukám na ty karty, zdaleka tady nejsou všechny, protože mám pocit, že je ve hře něco přes 80 karet, tady jich je jenom 40. Takže z těch karet já mám vybudovat nějaký sakra silnej deck. Jsem třeba strašně mimo, vůbec na něco bych měl stavět. Ale když se na ty karty tak koukám, vidím tady velkou peku, zahlídl jsem Royal Ghosta, vidím Flying Machine Betty. Připomíná mi to jeden strašně silný deck, který se ještě nedávno dost hrál. Nepamatuju si ho, nebudu si to zjišťovat, když prohraju, hold prohraju. Pokazím to celému klanu, bude mě nenávidět. Samozřejmě vy to neflákejte, snažte se vyhrát, to je důležité. Samozřejmě se pokusím postavit si co nejsilnější deck, ale nic neslibuju. Jako první jsem zvolil velkou peku. Teď to tady zkusím zasázet třeba Royal Ghostem. Betama, myslím, že Flying Machine se tam taky hrála, pak by to chtělo něco malýho, máme tady Skarmu, viděl jsem tam tyhle ty guardy, ale hodím tam tu Skarmu přece jenom, hodím tam i Goblin Gang a když, kolik máme karet ještě volných, ještě máme volný dvě karty, rozhodně to chce nějaký spell, zvolím Zep asi, nemáme Zep, tak jsem se chtěl naklonit k Logu, ten tu taky není, je to docela těžký, když vidím, že tady není úplně největší výběr. Takže buď Fireballku nebo šípy. Já hodím šípy, ať ten deck není zas moc drahej, máme teďka už 3-6. Poslední věc, kterou bych to mohl ještě, nebo kterou bych to měl dohodit, asi to bude Inferno Towerka, ať tady máme nějakou budovu. Myslím si, že tady ten deck je dost silný. Fakt nevím, jestli bude fungovat, jdu si to s ním zkusit. Deck je teda postavený, odkyvu to tady. Teďka, pravděpodobně když kliknu tadyhle z dole na Final Battle. Ježiš, to mám nahlas. Teďka, když si tady dole kliknu na Final Battle, tak se pravděpodobně spustí Final Battle. Nevím, jak to bude fungovat, jdu si to zkusit. A jenom doufám, že to mýmu klanu nepokazím, protože by to byla dost velká škoda. Takže 3, 2, 1, teď. Každopádně, ještě se mě to opravdu ptá, jestli chci opravdu jít do té bitvy, jestli ho chci opravdu svýmu klanu pokazit. Já se teda odkejvu. Vstupuju do bitvy a přeju si samozřejmě jen a jen to štěstí. Tak, budu se soustředit, nebudu se snažit hrát jako debílek. Hrajeme proti klanu Drink and Clash, máme tady hráče Monaco. A vůbec nemůžu takhle říct, jaký je level, nic nemůžu říct. Splitnu takhle dozadu Goblin Gang, protože nevím, co jiného bych v tuhle chvíli zahrál. A nutno podotknout, je tady nějaká nová arena, nějaký nový pozadí. Možná speciálně udělaný jenom na ty klan wary. Vypadá to skvěle, fakt se mi to strašně líbí. Je to zase něco novýho. Prosím, přežij, Flying Machine, díky. Flying Machine žije, to je skvělý, o to jsem se snažil. Ice Vize nechám bait. Máme tady peku, která zabila Vičku. Máme tady Flying Machine, doufám, že ji nějak ochráním. Doufám, že ten Baby Drak půjde rychle a snadno dolů. Baby Drak je dole.
Máme tady obrovský push na jeho towerku, myslím si, že towerka půjde dolů, flying machine a všechno ostatní se dole, ale velká PK si dala dva nebo má pocit tři hity na tu jeho towerku a jeho towerka šla dolů, což je naprosto parádní. Posílá bombra dozadu, já můžu klidně poslat tu Ralgosta na most, protože se samozřejmě zneviditelní a toho bombra si úplně rozporcuje. Jeden hit a druhý hit, bombra je dole, teď by se mohl ještě zneviditelnit. Neviditelnost je tady, Goblin Gek chvíli tankoval, ale nebylo to nějak moc k ničemu, jak jsem zjistil po chvíli. Posílá Vičku, Flying Machine nemá problém, nevím jestli mám ještě nějak reagovat, asi hodím peku dozadu a v klidu to si tady nějak počkám. Flying Machine půjde samozřejmě rychle dolů. Ježiš, já teď nevím, co mám dělat, upřímně. Nechám si asi trošku sebrat těch hitpointů z té towerky, každopádně žiju, to je to podstatný. Ještě stále jsem neukázal svoji Inferno towerku, takže kdyby poslal něco většího, tak se to samozřejmě postarám. Přemýšlím, že ji tam hodím, ale ono by to teďka bylo ještě k ničemu. Bomber jde dolů, ten byl úplně zbytečný. Pekka půjde dolů, myslím si, že bez hitu na tyhle z té pravý towerce, jak jsem říkal. Radši postavím tu Inferno towerku. Postavil jsem ji špatně, baby drag si to ani nevšim, dal si dva hity na moji towerku. To není úplně nejlepší, ale stále brutálně vedu. Jeho vička by mohla jít dolů. Házím Ghosta, hodím ho třeba takhle ze strany. Hodím Betty. A mušketa se lokla na flank machine, to je docela škoda. Teď hodím šípy, mušketa je dole, bomber je dole, poslal Giant, který je úplně zbytečný, jeho druhá towerka je teďka dole, poslal Ice Wizarda, ten půjde taky rychle dolů, hodím třeba Skarmu, flying machine, Goblin Gang, hodím už úplně všechno, hrál Balona, což je docela silná karta, nejenom v této challenge, ale všeobecně, ale postaral jsem se o něj úplně v pohodě, můj deck na to byl připravený jak Inferno towerku, tak betama. A tohodle z toho týpka jsem rozdrtil na neuvěřitelných 3-0. Jsem rád, že jsem se nějak nestrapnil před svým klanem, jsem rád, že jsem svůj klan podržel, tak jak se patří, když jsem ten lídr. Mám teda vítězství, máme nějakých 16 victory pointů, nebo jak se to jmenuje. Final battle mám kompletnutou, myslím si, že se tam psalo jenom o jedné bitvě, takže do žádné další bitvy už mě to nepustí. Když se na to takhle podívám, tak ono se tady těch... To není asi jenom, pardon, teď si budete všichni říkat, ugi ty blesku, ale ono to asi není proti jednomu klanu, ono je tady těch klanů koukám asi víc. Jestli umím počítat do pěti, tak je tady pět klanů, proti kterým teda my fajtíme, s náma jich teda pět, takže fajtíme proti čtyřem klanům. A jsme v brutálním vedení, protože na druhém a třetím místě jsou dva klany, který mají 7 těch victory pointů, nebo jak se tomu říká, budu tomu říkat victory point zatím, do příště se to naučím, ok? A pak je tady ještě jeden s 6 victory pointama a jeden s 4 victory pointama. My jich máme teda 16. Průměrná bitva u nás byla na 2 crowny teda, nebo výhra, abych byl přesnější. Jak se na to tak koukám, tak z 20 bitev jsme jich 16 vyhráli, což se mi zdá jako naprosto skvělý skóre. Chtěl bych poděkovat svému klanu, pokud se chcete i vy připojit do mýho klanu, samozřejmě kdykoliv můžete. My vás rádi přijmeme, pokud jste dobrý hráči, pokud máte dobrý vysoký pohárky. Chtěli bychom se zase dostat trošku víc do topu, protože jsme se v poslední době propadli. Dřív jsme tady byli na nějaký tý 15. 16. příčce. Teď jsme docela pozadu, ale furt se držíme v topu, to je to důležitý. Tohle by bylo asi z dnešního Clan War a celkově update videjka všechno, já bych vám chtěl strašně moc poděkovat, že jste se dívali. Doufám, že jste se něco přiučili, doufám, že jste se bavili. Samozřejmě doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, nezapomeňte tam kopnout like, přihlásit odběr a napsat nějaký superový komentář. Já se na vás teda těším zase příště, mějte se krásně a nazdar.